trošku bohužel. To se bylo moc dlouhé, no. Přípravy jak jo. Jo, ale byl jsem to taky proti sluníčku. A vole, mám to já udělal? Jo. Pěkně s jedním dotekem. Ale... Tak to má být. Tohle může ještě jedno? Jistě. Děláme ze přiskání, jo? Mhm. Ještě je letos dobře, děkujeme.